Azimut? Ne, na duch, jo. Já nevidím ji. A ty cestě, Jo, už je nevidím. 500 metrů, mířem ty nejbližší baráky 350. Připravte Ty se na první postup dva do už druhé jsou. části města směr Teď 350. southeast. 250, 220, 200, 170. To ne. Stou ne, ty vole. To bylo zrcátko, vole. Tak duchy. No a to byl hit? Snad vyplo kolo aspoň, vole. Tak já se jdu zabít, vole. Neujíždí ta mrtka, vole. Schoval ty vole. No nevidím, Co se doufok? A jsem tady úplně co jinýho, vole, jsem tady faký, ty vole. Hele, Joši, už nemáme tečka, ne? tady ode mě krásně vidět. Ještě jeden pojď nohou. Dole je lanďák, tam budou. Nebudou, to je zelený. Ještě předtím je reakcio, stav patron, stav munice, stav medických zásob mi nahlašte. Jednička, málo munice, jo, zásoby medický máme, málo AT4. Přesně na 0. Máme, vole. Vy jste si, teď za náma byl medic ještě,